Tak já něco řekni. Každej by si po sobě měl uklidit černou skládku, kterou vyrobil. A proč? Protože to škodí přírodě. No, A když to škodí přírodě, tak když se budou vyhazovat odpadky, tak za chvíli nebude kam šlápnout a ze země bude jedna velká černá skládka. no, pojď podívám se tady dál ještě, co tam najdeme. Taky, No, taky o tom fakt chceš udělat článek? no jasně. A proč? No hádej, teď to říkáš, ne? Pojď podívej se Já tady na to tohle. jenom říkám, protože by to tak fakt mělo být. No. Jak to řekneš tady k tomuhle? To jsme ještě neviděli, ne? No, tohle je jedna velká hromada odpadků tady. Je jedna velká hromada odpadků taky.